Karolína Plíšková zařídila českému týmu matchball, když ve dvou setech porazila Angeli Kerberovou. Jaké to bylo dneska? Já si myslím, že jsem hrála výborně. Vlastně začátek byl trošku nervózní, ale spokojená určitě se servisem, který mě držel vlastně celý zápas a díky tomu jakoby žádný break tam nebyl, takže díky tomu to bylo na dva sety a potom jsme si počkali vždycky na jeden ten break, co jsem jí breakla vlastně v každém setu a to stačilo, takže myslím si, že hra byla dobrá, takže jsem spokojená. 15S na Antuce, asi jste se dobře vyspala dneska před zápasem. Jo, tak jak říkám, ráno jsem byla trošičku nervózní, takže tohle jsem úplně nečekala a ten servis v průběhu týdne mi úplně nešel, ale je dobrý, že dneska se probudil, že tam byl a samozřejmě jakoby takováhle statistika na Antuce, tolik S, si myslím, že se mi ještě v životě nepovedlo, ale samozřejmě ta Antuka tady je docela rychlá, takže ty S tady jdou dát a je super, když mi ten servis takhle funguje, to je pak jednodušší. Zítra máte vy ten matchball proti Gergesové a můžete rozhodnout, tak jak se na to co nejlépe připravit? Já věřím, že to dotáhneme, ať už já, nebo Petra, nebo potom třeba i v deblu, takže těch šancí tam je hodně, ale hraju vlastně první zápas, takže udělám, co bude v mých silách, abych se do toho dostala znova, hrála jako dneska, vyspím se dobře, doufám, a nějaká regenerace určitě proběhne, dobrý jídlo a věřím, že to dotáhnu. Díky moc. Děkuju.